Já našel tohle včera a uvidíme, jak možná to pracovalo nebo ne. Já mám nového olej a já budu dát tohle olej v tohle pumpa a možná to bude pracovat. Very loose. Olej tam byl ve pumpa, ale to je jako černý a nedobrý. Já kupoval tohle nového olej a já budu dát to ve pumpa. To je hotový a máme nový olej. Jo. A pak to bude pracovat. Já budu voda, je to tady, a rychle voda. Máme voda a tak bude pracovat. Možná. Tak uvidíme. Já našel to pracuje. Tohle nepracovalo a já vyčistil tohle malinký díra a pracuje. Já jsem moc špinavý.